Můžeme. Už je bacha. Ježiši, voda čepici. To pruží hrozně. Se nedáte pancování. Není. Víte, mu to špice, vole. Teďka už to asi nepojede, co? Já jsem zasraný. Teďka už to asi nepojede. Nevím, no. Vypadá, že ne. Spíš vtípně. To nezničíme, to bude... Čekýval se stejně natočil ty špice. Víš, vole, já to tady vytáhnu, ty špice. Já tím někde mrdnu lepší, vole. Taková díra. Co dělat? Co hledáš? Jo, vole. Piče, já jsem furt asi natáčel, nebo já